Puzznik je hra na PlayStation a už podle názvu bych typoval, že to bude nějaká logická hra. Tak jsem zvědavý, jak to dle moje, tato moje předpověď vyjde. Možná jsem to i hrál někde na nějaký platformě, na PlayStationu určitě ne. Ale to uvidím, až to uvidím. Zatím to nevidím. To neznám. To taky neznám. To taky neznám. Zatím je to pěkný slideshow různých log. Čtvrtý logo už. Má to asi 170 mega. Ranking data. Žádný nemám, takže nic nahrávat nebudu. Tohle nevypadá jako logická hra. Uvidíme. Story. Free play. Tak si dáme story. I logická hra může mít story, nějaký příběh. Load game, no tak to rozhodně nebude logická hra. To vypadá jak nějaký RPGčko spíš. Tam jsou monstra. Bojujeme, aby jsme ochránili lidi před zlem. No, grafika teda, jako co to je? Má na hlavě tři ptáky. Zajímavý. Abych ho porazil, musím vyřešit všechny puzzly. Tak přece jenom to bude nějaká logická hra. Logická s příběhem. Tak level A1. Dál nemůžu nic vybrat, takže jdeme na to. To je nějaký Tetris nebo něco takového. Vítejte do Puzznik baráku. Nepodceňujte level A. Je dost těžký. Zvládneš to. Je čas. Dobře, má to ko. Ejej, to nebude Tetris, to bude něco horšího. Čas jde nahoru, to je ta lepší zpráva. Takže mám, hele, to mám zase spojovat tyhle dva. Stejný dohromady. To je ta moje oblíbená hra z Amigy, akorát. Uvidíme, že to určitě nebude úplně jako tamto. Jak se to jmenovalo? Nevím, jak se to jmenovalo. Ale vypadá to, že to je ono. To mě bude bavit. To se zase zaseknu nějakým levelu a odtamtud už se nedostanu nikdy. Ono to nesleduje tu kostičku. Já když to posouvám, když to vemu, tu kostičku a posunu ji a ona spadne dolů, tak já zůstanu nahoře a musím, když ji chci posunout dál, tak musím znovu jít za ní. Takže takhle. No, tak to je ten můj oblíbený, ten akorát, že je to ještě promakanější. I když na té Amize mi to stačilo, tam to bylo v pohodě. Trošku divná grafika, tady taky divná, ale zase jinak. No a tady už to začíná být horší, abych řekl, že tohle můžu shodit sem, tímto... Aha, nemůžu. Jasně, no, tak první krok, co jsem udělal, byl blbě. Tak já to budu muset udělat takhle. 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 A takhle. Tak kolik to má pod levelů? A1.4. To bude A1.5. Takže nejdřív musím sem, abych si to neodbouch a pak by se tam zasek. Zatím je to jednoduchý, já to chápu. A potom to bude vypadat úplně šíleně, že tam skončím. Takže tohle by mělo být taky úplně jednoduchý. Jo, já můžu? Jak to je se mnou doprava? Tady nemůžu doleva teď. A teď tudy můžu. Jo, protože to už je konečné ohražení toho levelu. A teď mi trošku nevyhovuje to, že já musím opravdu... Já to nemůžu pustit. Pust to, sakra. Aha, jiným tlačítkem, trojúhelníkem to musím pouštět. Takhle se to pustí samo a když to tady vemu, tak to furt držím a...
by mohlo být na jedno tlačítko. Jedním to uchopím a když to chci pustit, tak tím druhým zmáčknutím to pustím, ale tady musím mačkat trojúhelník. Tady už si musím malinko myslet, takže já myslet nebudu, to je moc složitý, radši to takhle zkusím. A ono to vyšlo. Takže A1.7 hotovo, A1.8. Tady to bude asi 10 levelů, jedna ta část, jedno to A, jedno to písmeno. No, já potřebuji dostat, takže tímhle si tam musím vytvořit cestu. Pak tam dostat tohle sto. Trojúhelníkem to vypnout, tak a tak. Osmička, bude devítka. Nebude. Takže tenhle ten kedlubňák zhebnul. A ještě zbývají tyhle všechny. Sejvnout? Prosím vás, ještě ne. Až budu v koncích. Tak teď si můžu vybrat, jestli půjdu tady na tu žlutou nebo modrou. B1, nebo to pojedeme třeba sem. B2. Jsem zvědavý, kam se dostanu, počítám tak do C. Možná. No tak pojď. Nejsem krásná. Všichni si to myslí. I když mě budeš pochlebovat, tak tě nepustím dál. Tě sejmu. Je to souboj. Tak co tady vymysleli teďka na mě? Tohle zničím, tak to ne. Tak já předpokládám, že to musím dělat takhle. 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 A teď už je to v pohodě. No, ta hra na mize byla teda promakanější, bych řekl. Tady je to vlastně furt to samý, ale jinak dohromady, dokola. Když to na Amize tam byly různý další funkce, co se tam děli. Tohle můžu sem šoupnout, ale pak musím pokračovat s tím. Tak. A tohle už můžu zničit. Možná. Tak. No, v pohodě. Zatím se daří, ale zatím je to primitivní. Ale nějak se jí to nelíbí. Co tamhle ten vohýnek jeden, co tam mám? A teďka už je tady troják. Takže já to musím připravit tak a takhle. Mám dva vohýnky a už mám jenom jeden. Takže jsou zase tři. Já si myslím, že se to musí udělat takhle. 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 Teď já tohle vyšoupnout. Ten pták, co lítá na tom pozadí, lítá furt níž a níž, se mi zdá. Jestli to nebude nějaký smrtelný čas, až doletí úplně dolů, že bude po mně. A nebo je to náhoda. No, tak tady už začíná víc, tak tady to bude horší, protože já potřebuju dostat... Tady nevím. Jak dostanu ten modrý sem? Přece odsaď nedostanu, když tohle hodím dolů. No a jsem háj. Tak tady jsem skončil, protože tady... Teda nevím. Co s tím?
Nebo jestli to má nějaký jiný funkce, ty kostky. No, restart. Když spojím tyhle červený, tak se s něco stane. Jo, počkat. Teď to jde, co já tady blbnu. Tohle jsem šoupnu, tohle jsem šoupnu a teď ho tam přešoupnu. Úplně jednoduchý. No. Žádnej konec, ještě ne. Až v C-čku jsem říkal, že skončím. A je jezdící plošina. Tak to je novinka. No, nesmím spadnout dolů. Šestka hotová, takže sedmička, osmička. A jdu do Cčka. Jo, tak tohle je taky zajímavý. To není vůbec dobrý a vůbec se mi to nelíbí. Ne! A sakra! Jasně, že chci pokračovat. Jo. No tak nevím, co jsou ty ohně. Asi životy nějaký. Proč je tohle tady? Už vím, proč to tam je. Už to chápu. Tohle odsunu sem. Tohle odsunu sem. Musím to šoupnout sem. Teď tady připravím tohoto. A je to. Jenom počkám, až plošina dojde dolů a vyveze mě nahoru. Tak. Osmý level je myslím poslední. Ježí si zase ježdění. Tam musím včas hodit asi. Tak. No skoro jsem to neto. Už to tam trošku cuklo, že jsem to měl posouvat dřív. Takže další Cčko. To je moje konečná, jak jsem si vyvěštil. A myslím si, že jsem si to vyvěštil dobře. Jaký skysnul úsměv. Tuha. Tady tam bude ten smrťák, jo. Nechci sejvovat, prosím vás. Smrťák. C1, C2, C3. C3 nemůžu. Aha, jo jasně, to je normální pavouk. Takže buď černej, anebo fialovej. Dáme si fialovýho třeba. Smrtka s doutníkem. Ty ses dostal už tak daleko. Byl jsem už... Už jsem 10 let mrtvej. Pes hrabal na mém hrobu. A proto nemůžu spát. Ale je to v pořádku, když vyřešíš tenhle puzzle. Co mě je do toho, že nemůže spát. Aha, tohle tam házet nemůžu. Můžu. Nemůžu. Můžu. Nemůžu. Sakra. Když tohle dám pryč, tak to nemůžu dát pryč. Takže když dám tohle pryč. To by mohlo jít. Takže když já tohle to hodím dolů. Tohle to odvezu a odbouchnu to. Jo. Jak to, že to nejelo? Teď to mělo jet. Tak ještě mám šanci takhle. Tak. Dobrý. Tohle odšoupnu sem. Počkat. Ale to mi taky neodveze. Jak to, že to neodváží? No a jsem v háji. Restart.
Cčko, já měl pravdu. Ono to odváží asi jenom, když to zastaví na konci a v tom zastaveném módu na to něco naložím. Když už to tady jede a já to na to naložím, tak to nechytne, neodveze. To je blbý. No ale to nevím teda, jak to mám udělat. Když já to můžu odvést jenom tam. Co když tam odvezu tohleto? To nebylo dvakrát chytrý. Ještě zkusím jednu věc. Já by to bude jezdit jenom tady. Pomohl jsem si tím. Teď už je to stejně zkažený. To není dobrý. To je ještě blbější. No, čekal jsem, že aspoň pár levelů ještě udělám, a ne, že skončím hned na začátku. Když tohle dám pryč, tak ty dvě bouchnou a je konec. Když něco spadne do téhle díry, tak tam může spadnout jenom tenhle fialový, protože tohle druhého fialového tam můžu dostat. Ale já potřebuji dostat tohle modrýho doprava za tuhle tu díru. Za tuhle tu. A jak ho tam dostanu? Možná vím. Tohle schodím. A tohle musím takhle. Jej, jak to, že mi to odvezlo? Dobrý. Tak já to musím trefit přímo přesně na to doprostřed, aby to odvezlo. No to je dobrý teda. No ale teď už je to taky v háji. Ježišimarja, kam mi to... To jsem nechtěl, chtěl, aby to spadlo sem. No tak jestli tohle to bude jako na nějakou rychlost, jako rychle tohle hodit tam, a než to dojede tam, tak hodit něco jiného někam. Počkat. To je nesmysl. Kdybych to hodil sem, tak by to šlo možná. A teď už to nejde. Já to musím hodit sem, to vybouchne a failed. Tohle můžu hodit kam chci, ale nejlepší by bylo hodit to zase taky tam. Tak. Co to bylo? To jsem nechtěl zase úplně. Tak ještě jinak, tak já to hodím sem. Potom tohle potřebuji hodit na to. Ale schodit to z toho ještě. Tak. Tak ne. Já jsem tady měl počkat a tady odsaď to schodím. Ne, tady jsem měl čekat. Nebo tady. To potřebuji schodit na ten prostředek. A se špatně. Tohle hodím sem, to mě nezajímá. Tohle vyjede. A teď? Tak. Teď je to dobrý. Tohle můžu hodit dolů. Teď mi to tady nevybouchne, dám to na stranu. Tohle to musím sem. Tak a teď tímhle musím odjet, aby odbouchly se tam ty dva. A je to hotový. No. A dalo mi to zabrat teda. Hlavně to, že to nevozí tu kostku, když je na kraji, ale jenom když je v prostředku.
Tady zase to jezdící to nemám rád. Tři, tři, ve všech jsou tři. To je zajímavý. No opravdu to Cčko bude pro mě smrtelný. Takže jak já to tady udělám? To můžu udělat takhle. Že teď jsem si možná něco odbouch, aniž bych chtěl. Což nevím, já to zatím udělám takhle na náhodu, co mě napadne. Tak. No a co teďka? Teďka, když tady dolů hodím tuhle modrou, tak jsem v háji. Když... To jsem prostě v háji. To nejde se skládat. Takže musím nějak s těma fialovejma nejdřív. Což mi taky nepomůže. Když by tam nebyly fialový. Když tohle to dám dolů. Tak mi to nepomůže. No možná mi to pomůže. Když tohle dám pryč sem. To by mi mohlo pomoct. Když tohle dám sem. Tohle připravím semhle. Tohle dám na stranu. Tak teďka s tímhle modrým můžu odjet. Jo. To by mohlo vyjít. Takže já s tím modrým odjedu. A teďka než to sjede dolů, tak já musím je připravit z obou stran ty modrý. Tohle sem. A tohle ne, to mělo být tady. Ale nevadí, ještě to není zkažený. Takhle. Teďka tohle musím hodit na lepku. Schodit to. A je to. Uf. Něco bez jezdících plošinek. Tak nic, no. Takže předpokládám, že tyhle mám odbouchnout takhle. S touhle se přesunout nijak sem. Kam až to jezdí? Až úplně nahoru. Až úplně nahoru. Takže tuhle tu musím tady přesunout. Takhle. No teď je to jedno, to je vlastně jednoduchý. Tak. No ale to je jednoduchý. Jsem v půlce Cčka. Začíná to vypadat nadějně, že bych se mohl dostat do Dčka. Je celá malý level, takže bude těžký. S tímhle hejbat nemůžu. S tímhle hejbat asi můžu. To je asi jediný, co tady skoro můžu dělat. No, ještě by mě napadlo, že tohle můžu posunout sem, když je to teď nahoře. Ale když červenou hodím sem dolů, tak si vůbec nějak nepomůžu, že jo? Takže podle mě můžu udělat jedině tohle, což je takový neškodný. Nemůžu. Tak. No a co jsem tím vyřešil? Kdybych to hodil ještě úplně na druhou stranu, to je taky neškodný, to se dá všechno vrátit. Tak to můžu hodit ještě sem. Nemůžu, tím už bych to zkazil doleva, kdybych to hodil teďka dolů. Tak by mi bouchly dvě červený. Jo, ale můžou mi bouchnout tyhle ty modrý, protože já to
Odšoupnu, odšoupnu, tak. Teďka mi bouchnou tyhle a tohle. No, zatím je to zábavný. Takže jsem v pětce, jsem za půlkou. Koukám, že tady v těch C-čkách budou furt všude jezdit nějaký plošinky. Takže tyhle ty tři mám zničit. Nevím, jestli je rovnou teď můžu, nebo mám na něco čekat. Takže já zničím teď. Tak. Tohle šoupnu dolů. A sem. To asi nebylo chytrý úplně. Ale možná bylo. Nebylo. To je zajímavé. To nebylo asi chytrý. A hlavně já nevím, jak to udělat. Cokoliv pošlu dolů, tak mi to zničí. Když to pošlu nahoru, tak mi to taky zničí ty dva a jeden mi tam vždycky zůstane. Tak co po mně chcete? Tak jedině tady v prostředku by to mohlo nějak jít. To znamená takhle. Si myslím. Jenže já už jsem ji hodil dolů, už to nejde. Tak to je v háji. Můžu zničit. Tady v tom prostředku to jedině jde. Odpálit všechny tři najednou. Jo. Tohle oddělám. Teď tohle potřebuji posunout doleva. Nebo to tady můžu nechat? Nemůžu, musím to posunout doleva. Ne, jsem to nechytil. Když to je takový... Uhnout. Tak, no, nevím teda, jak se to stalo, ale dobrý. Teď já musím jít dolů. Touhle. A rychle jí odhodit. Teď, tak. No a je to. No ty rychlý akce se mi moc nelíbí teda. Pětka hotová. Ještě 6, 7, 8, 3. No dává mi to zabrat už. Jasně. Takže tady jich máme ještě víc. Všechny po dvou, hvězdice po pěti. No to vypadá, že bych to mohl dát... Ještě dvě aha, to jsem neudělal nejlíp. A tyhle tři už musím zničit najednou. Což by neměl být takový problém, si myslím. Pokud se mi podaří tuhle dát sem, tak tuhle můžu hodit dolů, tuhle tam hodím taky a odpálil jsem všechny tři. Kdyby to už nemuselo být složitý, snad. Jestli tady nebude nějaká zrada ještě. Samozřejmě to tam musím házet jenom, když jede dolů. No, ale jak to? Aby to nespadlo do té díry. Tak. Takže šestka hotová, ještě 7, 8. A pokořím svoje věštění. Tři modrý, čtyři fialový. Kde odbouchnu ty tři modrý? To by mě zajímalo. Ale možná vím. Tohle zničím.
Místo toho nahoru dám tuhle tu modrou. Tuhle modrou hodím sem dolů. No jo. To mi nějak nevíde. Ty přikáží tenhle fialová. Tak je to v háji. Můžu to zničit. Sakra, co s tím? Tak to jsem asi neměl zničit tyhle ty dvě. Počkat, když tuhle tu modrou dám dolů. To znamená, že už nic nevyvezu nahoru. Ale jinak to přece nejde. Jsem z toho blázen. Nahoře. Tady je tahle ta, proč je tady tohle místo ven? A ještě jedno. Kdybych tam dovez modrou, tak tady bude fialová. Tam dovezu modrou. Tady je fialová. Tu můžu začít vozit. No, je mi to na nic. Tu můžu vozit dvě. Je mi taky na nic. Jde to vůbec? Jde. Nebo můžu vozit tři. Když to tady zazdím, tak už jsem úplně na tom stejně, že jo? To je jedno, že jsou teďka ty dvě fialové tamhle, nebo jestli jsou zničený. Nebo není. Možná není. A teď můžu zničit tuhle. To jsem předtím nemohl. Nemohl? Když tu jsem zničil. Ne, já už nevím, co jsem zničil. Já jsem zničil tyhle dvě, co tam jezdějí. Takže tuhle jsem nemohl zničit, jasně. No takže já ji zničím tuhle. Tu ne. Já to nechytím prostě. Takhle. To nebylo dobrý. Tak. No a teď je to v pohodě. Tak. Tak. A teď. Jo. Teďka to i odjedu. Skočím. A je to. No jo. Tak. Hotovo. Osmička. Půjdu na to úplně jednoduše, nebudu přemýšlet. To mělo být těžký. To mě teda zklamal kostlivec. Tak jsem ho sejmul, dostal jsem se do Dčka. Mrtvej. Dejte mu razítko. Tak. A teď je nějaká mumie. Nebudu si to saveovat ještě. Už jsem v půlce hry, jo. Tak D, dva nebo tři. Má buď vyblidlej klobouk, nebo červený. Tak dáme červený klobouk. O, ty už seš tady. Moje otázka je tak obtížná. Pokud to zvládneš, nebudu se smát, jo, cože. Pokud budeš běžet, pokud to proběhneš,
Jo, ty nebudeš běhat? Proč ne? Tak dobře, zkus vyřešit tenhle puzzle. To jsou takový výplňový řeči. No. To je zajímavé. Tady musí být něco divného, speciálního. Tohle přece nejde dát k sobě, už tyhle červený. Tady nejde dát nic k sobě. Co to má znamenat? Je nějaká obrácená gravitace nebo něco? Nemůžu dělat nic? Co to je? Aha. Ach tak. Takže jsem to zkazil. Ale to by mi stejně nepomohlo. Já tady nic s tím neudělám. Možná bych tohle mohl dát na stranu. Tohle taky na stranu. Teď bych potřeboval dát na stranu ještě něco. Tohle třeba. Takhle, takhle. A tím jsem to asi zkazil. Tak. Takhle. Tam poslat tohle konečně, tak. Teď já tam můžu poslat tohle, tím se to zničí. No ale tady to už mám zacpaný. Tady už to neopravím. Tohle tady nemá být? No tak to jsem háj. Asi teda, myslím si to. Takže jinak, tohle tam nesmím házet, jo. Takže... Tohle šoupnu sem. No to stejně. To jsem nechtěl, ale nevadí. Tak. Tak. Ne. Tak tak taky ne. No a já tady už nemám místo na další, takže já tu už modrou musím dát někam pryč. To dvě kostičky. Nebo tuhle potřebu vyměnit. Čekat, tady jsem to nějak prohodil minule. Tohle hodím sem a teď to hodím sem. Tak můžu teď to hodit sem. Tohle hodit... Ne. Ale takhle to nějak půjde. Ne, to nepůjde. Ale co kdybych tyhle ty odprásk tady takhle? Tak, a teď tady mám místo na manévrování. Tohle můžu... Nechci, tím si to zase zkazím. Jsem se sice překlik, ale myslel jsem, že to půjde stejně a nepůjde. Takže tam musím stejně dostat tohleto. Potom tohle. Teď už by to mělo být jednoduchý. No, to byl hezký level. Akorát ty výtahy by mohly být zvýrazněný, abych věděl, že se ta plošinka hejbe, když na začátku se nic nehejbe. Ježiši. Pět vohňů. Ale jinak zelený jsou dva a Cčka jsou dva. A klíče jsou dva a hvězdy jsou dva. Tak já začnu nejdřív úplně amatérsky, nebudu nic propočítávat. Tady ty modrý chci odbouchnout. Tak těch jsem se zbavil. Ale když to takhle nepropočítávám, tak to znamená, že se může stát, že si to někde zablokuju. Podle mě bych tyhle dvě měl zničit, abych mohl zničit tyhle ty tři. Potom bych mohl zničit třeba ty hvězdy, když jsou tady jenom dvě. Tyhle dvě fialové bych měl zničit. Moment, já tady dělám blbosti. Já musím zničit pět ohňů, to znamená, že musím zničit tři.
Tyhle ty dva bych teda teoreticky mohl zničit takhle. Normálně bych si to nechal úplně nakonec, protože jsou tam nahoře a ničemu nevadí. A teďka já budu potřebovat jednu kostku, potom jednu cizí kostku. Zrovna možná, že i tuhle. Ne. Sem potřebuji něco dát, na to hodím oheň. Takže sem dám klíč. Na něj hodím oheň. Jenže další oheň už tam nehodím. To jsem tam měl hodit přesně tohleto. To jsem udělal blbost. Tady bude oheň a ten další oheň bych tam dal. Do prčic, proč jsem tam dal ten klíč a ne tohle. A teď už to asi nejde. Oheň tam. No počkat, jde to. Když tenhle klíč zase vymizím a teď to udělám tak, jak jsem chtěl. Takhle. Připravím si to na trojku. A je to hotový. Paráda. Pěkný level. Taky se mi líbil. Když tam není žádný složitý propočítávání, co dřív a co potom, tak je to v pohodě. Pět modrých, pět červených, čtyři zelený a po dvou. Tak zkusím zase amatérsky. Co mi moc nechce. A je to zmrvený. To jsem se zase nepodíval, co udělá ten move, jenom jsem se díval, že zničí tři, tak mi to už stačilo. Tak zkusím druhý amatérský, tak. A teď pokračovat. Takhle. Takhle. Tak. To není dobrý. To je přímo špatný. To už nejde. Nebo nejde. Nebo když to dám takhle na tohle. Tak to nejde. Teď už to nejde vůbec. A ještě by to jako nešlo. A tyhle ty sice oddělám, ale tyhle ty modrý neoddělám. Nebo žádný už teď. No. Tak tohle je horší už. Kolikátej to je? Třetí teprve. Ale začátek se mi zdál dobrý. Tady jsem takhle tohleto odprásk, tohleto jsem odsunul, tohleto jsem odprásk, tak. A teď mi chcete říct, že tak teď už to nejde, jo? Teď už to nejde. Dobře. Tak ještě jednou a jinak. Tohle dělám vždycky. Možná je v tom chyba. Já to nechtěl vzít. Já furt mám jako zažitý, že druhým zmáčknutím to pustím. Tak počkat. Problém je v těch modrých. Co kdybych? Ty modrý nějak vyřešil. Jenže jak? Tamhle bych odbouch 3. Zase budu. No počkat. Když odbouchnu tady ty 3. No moment. Tam teď už to nejde to ještě. Ještě to jde. Možná. Když odbouchnu tyhle ty 3. Teď musím odbouchnout... Pustit, ne hejbat, tak tohle.
A je to. No, paráda. Ty jo, taková doba, teprve level 3 hotovej. 4, no, tak tohle už teda nevím. 6 modrých jsou normální. 5 ufonů. Tak to teda nevím. Vůbec nevím, jako čím mám začít. 3 tady ty zelený, no, to znamená, že já je nemůžu tady schodit. Co bych začal někde? Čím vůbec můžu začít? Klíče jsou 2. Klíče bych mohl takhle jako zkusit. Tak. To jsou tady hvězdy, jenže to už může něco zkazit. A potom jsou tady tyhle ty měsíce, nebo co to je? No, to je jedna bezpečná věc. Kam ono to až jezdí? Takhle blbě. Tohle bych podle mě dal na stranu. Což mi k ničemu nepomůže, ale možná mi to... Nevím, když tohle hodím dolů, tak tady ty 3 bouchnou. Zbydou mi tam ještě 2, ty bych mohl dát normálně v pohodě, takže to zkusím. Tak, 6 modrých, to znamená po 2. To by taky mohlo jít. Zkusím, takhle narychlo. Jo. Takže tohle hodím doleva, tohle šoupnu dolů, možná sem, tímhle odbouchnu tyhle, těch se zbavím, ale moment, tady mám 3. Na to bych měl dávat bacha. Jak to chci vyřešit? Což možná už ani nevyřeším. Ty 3. No. Teď baborať. Jsem někde zkazil. Ne, neskazil přece. Teď je to úplně jednoduchý. Tuhle dám sem. Tuhle zelenou tam šoupnu a mám hotový level. Jednoduchý. Tak 4 je hotová. Docela to teda jako zpomaluje to řešení. No a nemám rád jezdící plošinky. 8 a 8. To je zajímavé. Tak to tam začnu náhodně házet. Aha, ono mi to sebralo. Tak, ze strany sem. Tak. No, to jsem udělal dobře, ale... Možná jsem to měl udělat odsáď, protože se mi to náhodou povedlo odvíst na kraj. Nebo co se... Nebo jak jsem to udělal vůbec? Takhle. Tohle si tady nechám pro jistotu. Aha, to si tam nenechám, protože bych si to hned odbouch. Tak si to dám radši na stranu. Tak. Takhle, takhle a takhle. No takže čekal jsem nějakou zradu, ale žádná zrada se nedostavila. Takže v pohodě. Mumiákovi se to nelíbí. Ale to má smůlu. Tohle je taky zajímavý, takže tady jedině můžu uhnout.
No a teď uhnu buď doprava, anebo doleva. Já bych řekl, že doprava. S tímhle doleva, doleva, vybouchne, vybouchne. To byl hezký level. Takhle si to představuju. No, tohle bude už asi horší. Tady ty jsou tři. Tak to jsem teda zvědavý, kde je zničím. Kde ty tři můžu zničit? Když ji hodím sem, tak to nejde. Když ji hodím sem, tak to nejde. Měl jde někde tady dole. Jo, tady, tady a třetí hodím sem. Aha. Takže to musím dělat takhle složitě. Chápu. A potřebuji tam dostat modrou, abych se dostal vůbec dál. Teďka tam potřebuji dostat ufona, abych se dostal dál. Teďka tam potřebuji dostat zase modrou. A to už jsem háj. To jsem nějak nevymyslel. Bez té modrý se nehnu. A takže teď už to nejde, jestli teď nemůžu odbouchnout někde tyhle ty tři. Když ji posunu sem a pojedu tam s tou druhou, tak to zbouchne. Když tuhle posunu sem a hodím ji na hlavu druhou, nebo ji dám sem, hodím vedle druhou, tak to bouchne. Když ji hodím sem, tak budou dvě v obě dnu vedle sebe a to je k ničemu. Když ji hodím sem, tak tady to bude to samý. Potřeba takhle, aby byly, a sem jsem to hodil. No tak to asi už jsem zkazil nějak. Když jsem si myslel, že to jinak nejde udělat. Tady ty dva. Těch se musím zbavit. Abych se tady prokopal. Já mám dvě modrý. Jenže tu druhou modrou tam nedostanu. Přes ty červený. Nebo dostanu, když bych to udělal takhle. Takhle. No prostě nedostanu. A tyhle dvě tam dostanu a tu druhou modrou tam nedostanu. A teď to můžu, co to tady? Teď jsem to udělal dobře, teď jsem na to přišel. Takhle krásně. No. A to přišel ani nevím jak. Tohle to zničím. Tamhle to nahryžu a pak už to musí jít. Kolik jich je? 8. 4 a 4. Když tyhle ty tři zničím, pak zničím tyhle ty tři. My tam zbírou dva, to by mohlo jít. Zkusíme. Takhle. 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 A takhle. Hihi, taky dobrý level. No. To je zajímavý. Takže zase tyhle tři potřebuji nějak zničit. Doufám, že to nebude tak, že musíme rychle naházet tak správně, aby se potom zničili. Což je blbost, snad ne. Když tohle s tím pojedu, tak tady ty dvě bouchnou. Když s tímhle pojedu nahoru, bouchnou tyhle dvě. Když tohle hodím dolů, tak se nic nestane. Ale ani nijak nepomůže, že jo. Ale už na to nepřicházím. Tohle hodím dolů. Tohle taky hodím dolů. Vyvezu to nahoru,
Nevyvezu. Oni jsou tři, i ty UFA. Ajajajaj, a když tu červenou hodím na to UFO. Když to hodím takhle nad UFO. Tak teďka můžu zničit UFA. To nemůžu udělat. Nemůžu zničit UFA. By mi bouchly dvě červený. Kdybych tam hodil UFO a na to UFO hodil červenou, tak to taky nepůjde. Já jsem to asi už teďka zkazil. Nebo tohle můžu zase vrátit. Počkat, když to můžu vrátit, to znamená, že já tam můžu vyvíst třeba tuhle tu modrou ještě. A dát to sem. Nevím teda, k čemu by mi to bylo. Kdybych tuhle tu dal semhle, tady pod tím bylo ještě UFO, takže by to bylo vejš, ta modrá. Tak bych mohl odbouchnout modrý. Zkusíme. Ale nevím, neřekl bych, že to bude ono. Tady vezmu UFO, až to pojede dolů. To bude muset být rychlovka, ale to nezvládnu. No to nešlo chytit. Ono to jde chytat, až když to dopadne. No tak. 8. level, no. Škoda, no. Vypadá to, že jsem se zasek. To bude určitě zase úplně jednoduchý. Když bych jednu kostičku dal pod to, jedna by jezdila nad tím. Jak to musím takhle zkusit. Jedna by byla tady. Sem dám teď jinou. Sem dám jinou nějakou. Na to dám tu červenou další. A pak odbouchnu červený. Ježiši, ne! Už jsem na něco začínal přicházet. Tuhle dám sem. Pod to dám UFO. Tu dám na to a tu dám pod to, takže tím to zničím. Tak, tím jsem se zbavil těhle. No. Tak teď jediný, co můžu udělat, hodit tam modrou. Na tu modrou hodit další UFO. Ne, to jsem udělal blbě, takže ho hodím zpátky. UFO hodím zpátky. Tohle. No počkat, kdybych to UFO hodil. Tak udělal úplně stejný proces s tím, že jo. UFO hodím sem. Ne, počkej, co tam chci hodit? Chci tam hodit UFO nebo modrou? Tak ty, se mi udělám úzel na mozku. Jak jsem to předtím udělal? Předtím jsem hodil doleva to, co chci odbouchnout, nad to, co chci odbouchnout. To znamená třeba modrou. Modrou tam nedostanu, takže tam musím dostat tuhle. Tuhle chci odbouchnout, takže ji dám sem. Sem dám, kterou chci odbouchnout. Takhle. A
teď to odbouchnu. Což je mi úplně k ničemu. Protože teďka už s tím nic neudělám. No. Co teď? Teďka už to asi nejde, ne? A mě zase sjíždí židle. Jde s tím něco dělat nebo nejde? Teď už to podle mě se nedá, když tam nemám tu jednu pomocnou kostku. A už jsem si myslel, že už to mám. Doprčit, co s tím? No teď to nejde už. Se zničí. No, tak to teda netuším. A vždycky, abych odprásknul tři, tak potřebuji jednu cizí. Takže bych to měl udělat tak. Nějakou řetězovou reakci, že to odprásknu ty tři a pak se automaticky odprásknou další tři, který už tam mám připraven. Tím pádem by to šlo. Jenže jak to udělat? Takže. Když já tam hodím jednu, potom tam hodím cizí. Potom tam hodím druhou. No a teď bych to mohl zničit, ale já to nezničím. Já tam hodím ufona. Hodím tam ufona. Druhýho ufona hodím sem. No to mi nepomůže. To stejně neodbouchu. Teď už je to zase zkažený. No takhle to nemůže jít. Já nevím. Kde bych ty tři kostičky mohl poskládat, aby se odpráskly? Bez pomoci další. A tady nějak musí. Musí jít. Počkat. To nejde, že bych dal víc těch kostiček, co tam jezdějí. To nejde. Že by tam jezdilo víc kostiček? Ne. No tohle je jediná taktika, tak tam musím dělat nějakou blbost. Ale nemůžu tam dělat blbost, že jo? Vždycky mi zbyde ta jedna pomocná kostka, když to dělám tímhle stylem. A to právě znamená, že na konci jsem v háji, když už tam žádnou pomocnou nemám. Když tohle hodím sem... Ne. No nevím, jak na to teda. Nic mě nenapadá teda. To bude tak jednoduchý, že mě to nenapadá. Jak jinak než dole zničit tři kostičky na jednou? To nejde. V těch stranách, tam i kdybych dostal tamhle doleva, třeba bych mohl dostat tři stejný, to nejde. Dvě bouchnou. Takže tam to podle mě nejde. Nahoru dostat tři stejný, to je taky nesmysl. Doprava to nejde už vůbec, tam je mezera. Proč je tam ta mezera? Abych mohl házet kostky dolů takhle, jak to dělám. Ale proč? Jak jinak je zničit? Nebo jestli mají tak dlouho padat? To je blbost, to nejde.
Takže tohle si myslím, že je konečná tentokrát doopravdy, protože já umím jenom tohle. To bude něco s tou jezdící kostkou, já to vím. A umím jenom tohleto. Pak sem dám pomocnou. Na tu pomocnou hodím tohle. Nemohla by být ta pomocná, tahle ta jezdící? Čekám, tohle to třeba. Co to dělám? Já to kazím. Tak. Tohle třeba takhle zničit mám. Ale tahle jezdící by mohla být pomocná přece. Nemohla. Mohlo. Nemohla. Nemohla. To by nesměla jezdit. Když vám bude furt jezdit, tak mě to úplně k ničemu. By někde museli být šikmo dvě kostky, kam by ona dotlačila tu třetí. Ale to tady nejde nikde. Takže tohle je pomocná. Teďka není pomocná. Pomocnou tam teďka nemám, takže já tam dám. Pomocnou. Tak to je tak, jak jsem to dělal, že jo? Tak, teďka můžu zničit UFA. A jsem v háji. Možná než zničím ty UFA. Nějaký nesmysl. A teď cokoliv tam hodím. Hleda je hodit v obě kostičky tak, aby dopadly úplně stejně na tu třetí. To je nesmysl. Ještě jednu věc zkusím. Tenhle začátek já to tady někde úplně zmrvím. Teď jsem to asi zmrvil, aniž bych chtěl, to je pomocná. Ale nejlepší je zkoušet taky různé věci. Tady nic nevymyslím, tady je tak málo místa, že tady nejde nic vymyslet ani. Teďka... To je jedno, jestli jednu nebo druhou, možná. Jako ty UFA jsou blíž. Takže tohle, dám si sem pomocnou modrou. Dám si sem UFO. Já už na to asi přišel. Nepřišel jsem na to, dobrčice. Že bych si dal, nebo přišel, nepřišel. Takhle, že bych to tam připravil. Až tam hodím tu, to UFO, tak oni spadnou a zničej se. Jenže se zničej dvě, já potřebuji, aby se zničili tři. No. Kdyby to bylo jinak a dojelo by to dolů, že kdyby, to je nesmysl, to nejde. Tyhle dvě bych potřeboval hodit najednou teďka tamhle, jak jezdí ta kostka. Já je tam najednou nemůžu hodit. Kdybych je nějak mohl obě vzít. A odstrčit je tam. Pak by to možná šlo. Takhle. No. Nebo já mám hodit ho hrozně rychle. Jde to vůbec? Aby byli těsně za sebou. Nejde.
Já jsem v koncích. Já věděl, že to takhle dopadne. A to nejde ani tak rychle vyhodit. Chtěl rychle za sebou. Stejně to tam udělá mezírku. A třeba jsem jenom pomalej. On si to rovnou otočí a jede to dolů. Takhle by měli jezdit. Počkat, když by měli takhle jezdit. Což mi teď je na nic. To by měli jezdit ale až dolů. Ne, to jsem nechtěl. To je, už nemá smysl, ale ještě tady něco se snažím vymyslet. Když bych tyhle ty tři červený, ty musím zničit podle mě, tady hrozně překážejí na všechno. Takhle sem hodím tohleto a možná se ničit nemá, a tím se to má právě vyřešit nějak. Tak. Já udělám tak. Už mi nepomůže. To mi nepomůže, že mi to tam přiveze ta plošinka. Ať to tam bude, jak to tam bude, tak mi to nepomůže. Počkat. To není pravda. Je to pravda. No nevím, to je konec. Zřejmě je to úplně jednoduchý, ale nedokážu zjistit, jak na to. Protože mi tam vždycky zbyde poslední. Ta pojízdná plošinka mi tam nijak nepomůže. Ať bych dal jakýkoliv kostičky na ní, že by tam někam něco dotlačila, tak to nikdy nepomůže k ničemu. Takže to je mi na prd. Jediný, co můžu zničit, je dole, když tam mám pomocnou. A když jí pomocnou nemám, no tak jsem prostě v háji. Jediný, jak by to šlo ještě udělat, a to teda pochybuju, že se to tak má dělat, je, že bych opravdu načasoval to hození, že bych jedna by jela na té kostce dolů a druhou bych v pravý čas hodil, aby obě tam vlastně spadly na jednu. Na tu třetí. Což je podle mě nesmysl. To se nedá načasovat. Takže já to zkusím ještě takhle postaru. To znamená, že pohledám sem. Pohledám sem. Ne, tak postaru už to neskusím. Ale ještě jednou to zkusím postaru a pak to tam zkusím hodit úplně nesmyslně. Protože to nemůže nikdy jít. Tak. A potom jsem tam házel tu modrou. Potom tam hodím tuhle. To nepůjde ani, i kdyby to nejde ani načasovat nikam. No, zkusím to. Ale to podle mě nesmysl. Tak, no a teďka. No to vlastně nejde vůbec. To bych tu modrou musel mít tady ještě ke všemu. Abych ji sem mohl hodit a ona... Když by tohle bylo tady, a ona by dopadla sem, přesně jak by sem dojela ta druhá, na té kostce. Jo, jednu bych měl tady. Bych poslal na výtah.
tady bych měl tuhle tu. Jak by to jelo dolů, tak bych to hodil ve stejný moment, což je nesmysl. To je nesmysl, to podle mě není takhle udělaný. Takže já jsem tady skončil. Takový lehký level. Konečná. Nevím, jak dál. Já si to tady uložím. Ještě to kvitnu, aby mi to ukázalo, jak se to má hrát, kdyby náhodou. Ještě se podíváme teda, co je ten free play. Si můžu vybrat, co chci asi. Jo, ale jenom tam, kam jsem se dostal. Ne, respektive, co jsem dokončil. A to bych si potom mohl vybrat něco, nějaký level, sadu levelů, kde jsou jiný. No dobře. No tak je to zajímavá logická hra. Nejdřív jsem si myslel, že to bude logická podle názvu, pak co jsem tady viděl, tak zase jsem si říkal, že to nebude, to bude nějaký RPGčko, a pak jsem si zase říkal, jo, bude to logická. Tak nakonec to logická je. A ze začátku jsem měl radost, že je to ta podobná hra jako týmí na Amize, kterou jsem nedávno hrál. Jak se to sakra jmenovalo? Jo, už vím, Forget It se to jmenovalo. Ale ta se mi líbila víc než tahleta. Tahle je taková promakanější, nebo ani bych vlastně neřekl. Má takovou lepší grafiku těch ikonek, těch kostiček. Ale jinak ta na Amize, ta byla lepší, protože tam se dělo furt něco novýho, furt ty kostičky měly nějaký jiný vlastnosti. Tady vlastně jedinou specialitu, kterou jsem za celou dobu objevil, tak to je výtah. Že tam jezdí nějaká kostička někam. Tak to je celý. No. A ještě mi na tom vadí, že tu kostičku, když na to hodím a trefím se na to, na tu pojízdnou plošinku, ale netrefím se přesně na ní, ale kousek vedle, tak už jí to neveme a neveze jí to. Ale normálně z toho spadne. Podle mě by nebyl vůbec žádný problém, že by to vzalo na křivo a dojelo na konec a tam se to o tu zeď srovnalo třeba. Tak to by bylo podle mě úplně v pohodě. A druhá věc, která mi na tom vadí, to je to, že když já chci vzít nějakou tu kostku a posunout ji, tak já musím na ní zajet, vezmu si ji a pak ji můžu posouvat do stran. A ono to případně gravitací spadne dolů. Jenže když ji chci pustit, tak to musím dělat jiným tlačítkem, než ji beru. Nevím proč, proč to nemůže být na jedno tlačítko. Jako buď si to vemu, anebo když to mám zlatý, tak tím tlačítkem to pustím. To by bylo úplně jednoduché. Tak to mi na tom vadí. A druhá věc je, která mi vadí, že když já tu kostku vemu, někam ji posunu a ona spadne dolů, začne padat, tak v tu chvíli ji pustím. A když já chci třeba jí vzít, posunout a až dopadne dolů, tak jí zase posunout někam jinam, tak musím jí sledovat dolů a tam jí znova vzít a zase jí znova posouvat. To je, dokud jí držím, tak by jí to mělo držet, i když to padá a někam to dopadne. Takže tohle jsou takové dvě nevýhody, které bych k tomu řekl. A to je asi tak všechno. Jinak, stejně jako u té hry na Amize, tam jsem skončil v nějakém levelu a nevěděl jsem, jak dál. Tak jsem skončil tady a nevím, jak dál. A je to taky z toho důvodu, že ta hra se vlastně dá hrát všelijak. A nikde není řečeno, čím mám vlastně začít. Takže já jsem občas jsem si zkusil, že tak začnu třeba tímhle. Hraju, zjistím, že mi to nevyšlo, ale to mi nemusí nevýjít kvůli tomu, jak jsem začal. To mi může nevýjít kvůli něčemu úplně jinému. Ale může to být taky tím, že jsem začal hned na začátku blbě a už to nejde udělat. Což je škoda. Ale nevím, jak to vyřešit. Jo. To by se třeba na začátku by se mělo ukázat, aspoň abych věděl, jak začít. Jestli od začátku, protože když začnu na začátku blbě a pak hodinu přemýšlím, jak to udělat dál, a přitom ono to třeba už dávno nejde, protože jsem začal blbě, tak je to vlastně o ničem. Takže kdybych na začátku, anebo celou hru by mi to mohlo ještě říkat, jo, teď si udělal nějaký krok a ještě to jde udělat, tak můžeš hrát. A kdybych se dostal do stavu, kdy už to nejde udělat, tak by to rovnou mohlo udělat nějaký nápis nebo něco, abych se zbytečně musel snažit, abych věděl. Tak to by bylo úplně perfektní, kdyby tam bylo. Ale to tam bohužel není. Takže já třeba udělám nějaký krok a pak
už to nejde udělat a já to nevím a furt se to snažím vyřešit. No. Tož bylo to vidět třeba tady na tom posledním levelu, kde jako první jsem se zbavil 3 červených kostiček. Ale třeba se jich nemám zbavit. A třeba když to na začátku udělám, tak pak už to nejde. A jelikož jsem to vždycky udělal na začátku, tak pak už to nejde udělat. Třeba. Ale třeba jde. Asi myslím, že jde, ale nevím jak. Takže třeba nesmím se jich zbavit. No nevím. Jsou tam 3, 3, 3 a zničit je umím jenom tak, že vždycky potřebuji jednu pomocnou. No a na ty poslední 3 už tu pomocnou nemám. Takže opravdu nevím jak na to. Asi se budu muset podívat zase někde na YouTube, jak se to hraje, co se tam má udělat. Si řeknu, ježišmarja, on to udělal za 5 sekund, je to úplně jednoduchý. Ale tentokrát tady jsem to nevymyslel. Takže za mě dobrá hra. Zajímavá. Ale ta námize bych řekl, že je lepší. Takže já to ukončuju. Budu losovat platformu, ze který budu hrát příště. Odstraním si tady Puznika. Tak, platformy tady odečtu. 7, 14 a tady si musím přičíst dalších 30, protože Mike znova podpořil, bude mít hru na přání a to je ještě navíc plus dalších 30 dní podpory NESu. A teď nevím, jestli jsem tam přičet a odečet ten jeden dnešní, to se budu se podívat zase na video, když tak to potom opravit. Abych mu zase nenadržoval ten jeden den toho, nebo jedno posílení navíc, to by byl strašný problém. Takže NES, počkat, žádnej NES, už jsem to zase zblblej. A třeba tam padne NES, uvidíme. Tak, zvětším to a vylosuju platformu. No, Lynx to bude, no jo. No, už se zase rozjel Lynx. Takže na Lynxu je nejméně her. Kolikže jich tam je aktuálně? 58 jenom. Tohle nechci, tohle chci. Teď to chci přidat. Zvětšit. Tady vůbec něco, co bych opravdu chtěl. Toky, to by mě zajímalo. Switchblade 2, moje nejoblíbenější, ale oblíbená hra na Amize. To by mě zajímalo, jak to vypadá tady. Shanghai, to je takový to s těma čínskýma kamenama. Rampart, to znám z hracích automatů. Rampage, mlácení do baráků, to je dobrý. Raiden, střílečka, to je taky na všechno. No, pár dobrých věcí bych tady chtěl vidět, jak jsou zpracovaný. Takže uvidíme, co to bude. Road Blasters. To budou zase nějaký závody a tentokrát se vsadím, že budou 3D. Protože dvakrát jsem vylosoval závody, které jsem si říkal, že budou 2D a byly 3D, dokonce se dalo vystupovat z auta. Takže tentokrát to bude určitě 3D. A první náhradník, kdyby to nešlo, nebo něco. Což se u Lynxu asi nestane. Lexis. Tak to vůbec neznám. Trošku mi to něco říká, jako že by to mohla být nějaká letadlovka, ale určitě ne. To je jenom tak, že by to sedělo na nějakou letadlovku. A druhý náhradník. Klax. No tak to už jsem hrál, myslím, že dvakrát. Že to není nic novýho. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Případně si tam můžete pořídit nějakou odměnu, získat tady odznak pod kameru s nějakou novou věcí, pokud budete čtvrtý člověk. A nebo posílit nějakou platformu, což se dělá vlastně za každý typ podpory. Případně získat hru na přání a podobně. A příště teda budu hrát na Lynxu Road Blasters. Což budou Road Blasters. No jo, počkat. To je sice Road, ale Blasters. Takže to budou 3D auta, který ještě střílejí z blastru.
Což byly vlastně i ty buginy, který jsem hrál. Tam se taky střílelo a bylo to úplně k ničemu. No uvidíme. Každopádně říkám, že to je 3D hra s autama, kde se jede dopředu. Kam jinam by se taky jelo, že jo? Dozadu těžko. Což ještě vlastně možná nikdo nevymyslel udělat závodní hru, kde se bude jezdit dozadu. Na zpátečku. Mohlo být taky zajímavé. Tak příště u Road Blasters. Road Blasters.